Deník komandéra Shelbyové. Hvězdné datum 49827.5. USS Yorktown dorazila k planetě Varex 3, kde mi admirál Chester předá první velení. Doufám, že zaujmu čestné místo mezi kapitány hvězdné flotily. Také se tu k nám připojí nový člen posádky. Bohužel jen dočasně. Aby nám pomohl při naší první misi. Konec záznamu. Komandére Shelbyová, jménem hvězdné flotily je mi ctí vás povýšit na kapitána a předat vám velení lodi. Doufám, že budete i nadále tak vzorným důstojníkem jako doposud. Děkuji, admirále. Je mi velikou ctí. A nebojte se, nesklamu vás ani flotilu. Posádko, pozor! Kapitán na můstku. Počítači, převeď všechny velící kódy na kapitána Shelbyovou. Autorizace admirál Chester, Gamma 248, modrá 14. Velící kódy převedeny. Velí kapitán Shelbyová. Admirále, hlásím se do služby dle rozkazu velení hvězdné flotily. Právě včas. Kapitáne, váš první důstojník, nadporučík Dat. Samozřejmě jenom do doby, než se dokončí Enterprise E. A pokud vím, tak vy už se znáte, že? Známe. Date, ráda vás opět vidím. Bude fajn mít vás tady. Ale nějak jste se změnil. Je mi ctí s vámi opět sloužit. Gratuluji k povýšení. A abych vám odpověděl na otázku, dočasně testuji robotické oční implantáty pro výzkum doktorky Crusherové. Proto ty modré oči. Děkuji. A velice zajímavé, ty oční implantáty. Tak, kapitáne, je to vaše. Máte rozkaz hlásit se na stanici Omega, kde doplníte zásoby pro vaši první misi. Hodně štěstí. Děkuji, admirále. Rozumím. Cíl? Základna Omega. A kapitáne, můstek je váš. Z prvního velení je každý trochu nejistý. Věřím, že to zvládnete, kapitáne. Madam, admirál je na povrchu. Máme povolení k odletu. Praporčíku Johnsonová, vyveďte nás z oběžné dráhy. Kurs na základnu Omega, Warp 6. Ano, madam. Základna Omega Warp 6 na váš rozkaz. Přejděte na Warp. Date, tak mě napadlo, když jsme poblíž Veridianu 3. Četla jsem hlášení o té vaší brázdě. O brázdě? Prosím, to mi vysvětlete. No, o tom vašem přistávacím manévru. To muselo být zajímavé. Ano, máte pravdu, to byla velice zajímavá zkušenost. Kapitáne, zachytili jsme tísňové volání z nákladní lodi Katar. V této oblasti? To je dost zvláštní. Můžete zaměřit jejich polohu? Nedokáže je přesně lokalizovat. Jejich signál se rozpadá na víc částí. Ale jsme blízko. Katar? To není možné. Podle záznamu už dávno neexistuje. Byla zničena ve válce s Klingony před 100 lety. To je divné. Ale i tak musíme reagovat. Johnsonová, přejděte na impuls a zadejte kurz k lodi. Rozumím. Přecházím na impuls a nastavuji kurz k lodi Katar. Harpre, snažte se je zaměřit. Otevřít volací frekvenci. Loď částečně zaměřena. Je mi líto, víc to nepůjde. Můžete mluvit, madam. Lodi Katar, hovoří kapitán Elizabeth Shelbyová z federační vesmírné lodi Yorktown. Letíme vám na pomoc. Jak jste na tom? Yorktowne, útočí na nás Klingoni, naše štíty už nepracují, zbraně mimo provoz a selhává izolace warp jádra. Prosím, pomozte. Klingoni. Poručíku, máte něco na senzorech? Ne, komandére. Žádné lodě ani střelba. To prostě není možné. Jediné, co dokáže zaměřit, je ta loď. No nebudeme nic riskovat. Zvednout štíty, červená pohotovost. Všichni se hláste na bojových stanovištích. Rozkaz, štíty aktivní. Všechna stanoviště hlásí kód červená. Zrovna hlásí plnou bojovou připravenost, kapitáne. Johnsonová, na plný impuls vpřed. Rozumím. Plný impuls vpřed. Skvělé. Co to má být? Napadení Klingony. A loď, kterou lze sotva zaměřit? Jate, máte nějaké vysvětlení? Vlastně ano.
Senzory detekují prostorovou anomálii, která obsahuje velké množství tachionů. Fascinující. Tachyony. To je při narušení časoprostoru. Kapitáne, v naší blízkosti se otevírá tachyonový zlom. Míří přímo na nás. Na obraz. Johnsonova, plný zpětný chod. Dostaňte nás odsud. Rozkaz, ale kormidlo přestává reagovat. Warp mimo provoz. Edgeriach, co se děje ve strojovně? Musíme pryč. Zlom vyzařuje částice, které neutralizují reakci v komoře jádra, takže se doslova vypíná. Držte štíty na maximum. Nemohu. Štíty na 40% a slábnou. Energetické rozvody po celé lodi se vypínají. Nejde nic dělat. Co se to k sakru děje? Edgeriach, všechno energii do motoru, inerciální naplno. Rozkaz, madam. Převádím energii do tlumičů. Date, je nějaký způsob, jak z toho ven? Negativní, madam. Ten zlom je k nám přitahován a destabilizuje všechny naše energetické rozvody. Za současné situace není možné uniknout. Pro všechny! Připravte se na náraz a zabezpečte svá stanoviště! 8 relé vyhořelo na palubě 5. Mikrotrhliny v trupu na palubách 6 a 8. Silová pole drží. Zatím jsme celí. Ráda, že má Harper stále smysl pro humor. Edgeriach, jaký je stav hlasté škody? Hlavní zdroj se opět aktivuje a systémy nabíhají. Poškozena hlavní senzorická anténa a vyhořela parabola deflektoru. Skvělý. Harper, ještě mi řekněte, že nemáme zbraně. Ne, madam, zbraně pracují normálně. Štíty se nabíjí, zatím máme 60%. Na poškozená místa vysílám technické týmy. Alespoň jedna dobrá zpráva. Date, kde to jsme a co se pro boha stalo? Obávám se, že vás moc nepotěším. Anomálie nás dostala do minulosti, zhruba o 100 let naspět. Přesnější datování teprve zjišťuji. A po Kataru ani stopy. Pouze pole trosek 5 milionů kilometrů od nás. Nestihli jsme to. O 100 let minulosti. To snad ne? To už jsem jak Janewayová. Víme, co se jim stalo. Co to bylo? Harper, hlášení. Dostali jsme zásah fotonovým torpédem. Štíty na 50%. Toho jsem se obával. Na troskách zachycují stopy po klingonských zbraních. Přeci jen jsme v době války. To není moc dobrý. Zaměřit loď a opětovat palbu jen phasery. Nemohu, kapitáne, nestihnu je zaměřit. Pokaždé se ukáže na pár sekund a hned zmizí. Maskují se. Tohle se nedá. Edgeriach, jak na tom ten deflektor, potřebujeme warp a hned. Je mi líto, stále mimo provoz. Potřebujeme ještě pár minut. Nemáme pár minut. Johnsonová, uhybní manévr vzorec Delta 6. Rozkaz, madam. Zahajuji manévr. Štíty na 40% a klesají. Takhle dlouho nevydržíme, kapitáne. Jsme tu jako terč. Date, jsme vyspělejší než oni. Můžeme nějak detekovat jejich maskování. Musí přeci vytvářet nějakou interferenci nebo nějak narušit subprostor. Ano, to by šlo. To mi připomíná metodu z druhé světové války, 20. století, na Zemi. Takhle se vyhledávaly německé ponorky. Stejně tak můžeme klingonské lodě díky jejich interferencím vyhledat a torpédy demaskovat. Takže takový pokus omyl. To beru. Date, chci nějaké souřadnice. Kurs 270, úhel 1,5. Harper zaměřit, torpéda rozptyl Alfa 1 a pál. Negativní, madam. Nic tam není. Zavírám únik plazmy. Štíty na 10%. Znovu další souřadnice! Kurs 9,8, úhel 2,1. Odpaluj torpéda! Negativní. Co je to? Na obrazovce je zvláštní chvění. Zvětšit? Date, co myslíte? To by mohla být interference, dost velká na to, aby schovala loď. Zkusme to. Poručíku, kvantová torpéda, plný rozptyl a pal. Máme je. Klingonský dravec, madam.
Nemají štíty ani zbraně. Hlavní zdroj energie je také zničen. No, není nad kvantová torpéda. Tak, a to by stačilo. Čas vzít nohy na ramena. Kapitáne, záložní energie přesměrována do deflektorů. Warp pohon je funkční. Dobře načasováno. Senzory hlásí další lodě mířící k nám. No nic, co bychom chtěli zažít. Johnsonová, přejděte na maximální warp, zaměřit plynného obraz soustavy Varex a dostaňte nás na jeho nízkou orbitu. Díky jeho radiaci budeme pro jejich senzory neviditelní. Rozumím. Lokalizuji plynného obra 2 světelné roky od nás. Přecházím na Warp 9. Připojím se k oparvářským četám ve strojovně. Musíme co nejrychleji obnovit systémy, jinak další útok nevydržíme. Dobře, nadporučíku. Jak dokončíte opravy, očekávám hlášení. Rozumím, pane. Strojovna. Date, pokuste se najít způsob, jak prolomit jejich maskování. Už nechci žádné překvapení. A pošlete mi do pracovny záznamy o té anomálii. Musíme zjistit, co se vlastně stalo. Rozumím. Spustím analýzu senzorických dat. Jak něco zjistím, ohlásím se vám. A kapitáne, s tím plynným obrem, to byl zajímavý nápad. Děkuji. Harpre, zabezpečte své stanoviště a pak se ohlaste na ošetřovně. Nějaké stopy po Klingonech? Rozumím. Okolí je čisté, žádné lodě ani interference, madam. Dobře. Budu v pracovně. Komandére, můstek je váš. Ano, kapitáne. Zrušit pohotovost.